konkrétně s váma jsem s většinou vás schopný se domluvit, že si přijdete na Horskou, si to nějakým způsobem vyzkoušet, nebo už jste to zkoušeli a věděli. Já bych na vás chtěl apelovat v několika oblastech toho zásahu samotný. První, co je fakt velice důsledně, dbejte na to, abyste si zajistili to místo té nehody nějakým způsobem. Jednak pro nás je to potom lepší, že vidíme, kde se to stalo, a jednak pro vás ta ochrana toho zdraví tam nějaká je, jo. Pokud můžete, když budete zachraňovat a jste zvyklí vozit si helmu, tak nedělejte tu pitomost, že byste si ji sundali. Jo, nechte si ji na hlavě, rovna tak nějakou želvu, nebo klidně si nechte ji batit. Přeci jenom jsou to nějaký prvky, které vás na tom jsou ochránit. Těch nehod, kdy nám letí do záchranáře, je strašná spousta. Holda Doubek v Rokitnici, to se střelil kulák na sjezdovce a přišel od slezinu, no, prostě v 57 letech na nějaké takovýto věci. Takže to je prvotní, dbejte na svoji ochranu. Zabezpečení místa a všechno. A teď druhá věc. Jestliže se pohybujete na té sjezdovce, nebo jestli to budete mít v autě, klidně si u sebe nechávejte jedny gumové rukavice. Prosím vás o to, kupte si je, vyzvedněte si je někde na Horský, dejte si je do nějaký kapsy, kterou nepoužíváte, ale nechte si gumové rukavice, protože těch přenosných chorob, tím nemyslím AIDS, tím myslím žloutenku pitomou, nebo něco prostě, co ten kluk ani neví. Vemte si Bunnyho, byl v zahraničí, přivez si nějakou očkovou chorobu, kdyby si někde něco udělal, vy ho budete ošetřovat do nějakého zranění, můžete se to na vás přenést. Je to vaše ochrana. Ty gumové rukavice nejsou vůbec žádný problém. Třetí věc. Pokud chcete, pokud budete muset už pak resuscitovat, zhodnoťte dobře, jestli je nutný do toho člověka dejchat. Já vám 90% garantuju, že je daleko lepší opravdu se věnovat tomu, abyste mu dobře zaklonili hlavu, dobře si ho vypolohovali a sklačovali ten hrudník na pevném podkladu a resuscitovali takovýmhle způsobem. Protože to dejchání, když ho provádíte blbě, tak může být na škodu a navíc sebe vystavujete relativně velkému riziku, i když budete dechat přes tu masku nebo i když budete dechat přes tu roušku, tak zas neudržíte třeba tu hlavu tak zakloněnou, není to tak účinný. Já jako říkám laikům, 90% masírujte a o nic jiného se nestarejte, zakloňte hlavu a se nestarejte. Nejdůležitější varianta v rámci celého tohoto vašeho procesu, který je, když přijedu k nějakému poranění, je dobře si v první fázi zjistit, co tomu člověku je. To znamená zjistit, jestli tam není nějaké to krvácení. Kolikrát to vypadá hrozně, jsme přijeli, nás volali, že je odevřená zlomenina stehna na černý sjezdovce na Medvědině, tak my jsme tam letěli s jako první a přijedem tam. A z toho odevřeného stehna se vypudalo to, že ten pán seděl ve obrovský kaluži krve, povídal si se svojí manželkou a strašně se tlemil. Jsme říkali, to asi nebude zlomený stehno, no nic, normálně upad. Měl prdel na 4 půlky, takhle si sednul na lyži, takže mu zadek klapal ne takhle, ale takhle. No. A teďka všude byla hromada krve, ale tím, jak seděl na tom sněhu, tak vlastně jemu už to potom neteklo, takže jsme mu tam dali pár obvazů, zalepili. Vypadalo to na první chvíli hrozně, že krvácí, ale v podstatě o nic nešlo. Dobrá poučka, když člověk má interpenní krvácení na berci, v podstatě to není život ohrožující. Z toho berce nevykrvácí. Ve chvíli, kdy to má ve stehně, nebo z břicha někdy něco valí, nebo z krku, nebo z rukou, tak už můžete přemýšlet o tom, že je potřeba s tím rychle něco udělat, že tam to může být život ohrožující. V každém případě je nutný zastavit dobře to krvácení. A jenom chci říct, že to, že je docela důležité si uvědomit, že teďka ty lyžařský hadry jsou tak neonopustní, že opravdu nám se třeba stalo, jednalo se teda jenom o předloktí, o otevřenou zlomeninu a zjistili jsme to až dole na Horský, kdy jsme z té ženský sundali gumblu a rukavice a teprve pak jsme viděli, že z nich včetně a stát se to u stehna, tam se vejde takový krve do těch studiálů a neteče to ven. V první fázi je docela dost dobře vidět, jak vypadá relief toho člověka, jo? Jestli má jednu nohu hubenější, jednu tlustší. Pochopitelně, když je vyosená, tak se chová tady noha jinak a teď vy mu na ní šáhnete. A je to, jak kdybyste šáhli na kámen, jo? Je to naběhlý. Tak už můžete mít předpoklad, že tam je nějaký silný krvácení dovnitř, který je taky život ohrožující, protože představte si, že dospělý člověk dokáže do stehna vykrvácet. Jo? Do stehna se vejde 3 litry krve, 2,5 až 3 litry krve a ten dospělý člověk při zlomení stáhne může taky vykrvácet. Tam je potřeba tu kompresi taky udělat nebo nějaký povolování.
ale hlavně ty krvácení zemí zastavovat a pak řešit následně ty věci. Pochytili jste co z toho povídání, jaký je ten postup toho, co s tím člověkem udělat? Že musíte vlastně nejdřív je dobrý střídačka, zas. Nejsme zajedno. Jsi policajtu. A že musíte toho člověka dostat do takové pozice, abyste byli vůbec schopni zjistit, co s tím člověkem je. Protože když ho budu mít opravdu namotanýho takhle na nějakém stromě, tak z něj nezjistím, jestli mi dejchá nebo nedejchá. Zjistím to až ve chvíli, kdy ho šetrně vemu v ose, ho otočím celýho a odtáhnu si ho někam. Když se bojíte, tak zavolejte na tu horskou, my jsme vám relativně rychle, ale i tak, kdybyste to uměli, tak by to bylo fantastický, protože vy, když toho člověka máte takhle zmotanýho, tak on nedejchá, protože si to tady někde zavírá, že jo. Když ho rozbalíte, v podstatě na tu záda položíte na rovni, tak už vidíte, že najednou to dechání se tam uvolní, protože ty dechací cesty se uvolní. Já vím, že vždycky přijde spousta hysteriků, kteří začnou řvát, nehejbejte s ním, to nic neřeší, někdo s ním stejně hnout musí. Musíte jenom vědět, jak s ním hnout. To znamená s celým tím člověkem, to se učíme mnohokrát, chytit toho člověka prostě, když potřebuji si ho jenom otočit na bok, nejlepší fixace hlavy toho člověka je tak, že takhle zasunete ruku. Je výborný, že? No, kdyby měl nohy, tak už to nefunguje. Takhle si zasunete ruku pod lopatku. To vám tvoří oporu a tady tou druhou rukou si toho člověka takhle tu hlavu přidržíte a podívejte se. S ním můžete točit na všechny strany, tak jak potřebujete. Jo? A nehejbete s ním. Ve chvíli, kdy máte dalšího kolegu, který vám veme to stehno, teda tu pánev, tak toho člověka krásně z polohy na boku, krásně otočím do polohy na záda. V tu chvíli si sjedu jenom sem, vtahu mu zakloním hlavu a už ho mám v poloze jakoby vyšetřovací a v poloze, o který chci vědět, jo? Tak, mám ho na boku, to možná bude vidět tady takhle. A takhle si pod ní vrazím tu ruku, tady tou druhou si ho přifixuju, kolega mi veme pánev a takhle toho člověka krásně přetočíme na záda plynule, sjedu si rukou, zakloním hlavu a vlastně jsem se nahnu. Nahnu se tak, abych měl jednak zakloněnou hlavu, poslouchal toho člověka, tady si mu šáhnu na krk, někde to tam ucítíte a vidím hrudní. Takže mám vlastně 3 prvky, kterýma zkontroluji ten jeho stav, když se mnou nemluvil. Nebude mu to něčím podložit, aby mu zůstalo? Ve sněhu je to jednoduchý. Ve sněhu je to relativně jednoduchý, můžeš mu tam pod to strčit rukavice, ale nesmí to být zas tak, že ho takhle zlomíš po to, jo. Tam by mělo být to za mírnýho tahu v podstatě takhle zakloněné. Když to je třeba na hodně prudkým kopci? Tak záleží na tom, jak si ho chceš dát. Měl by být dál nahoru? Nejlepší pozice, když je to na prudkém kopci, je tak, že ho budeš mít napříč kopcem. Že si ho dáš napříč kopcem, protože ty potom, když budu mít takhle svah, tak já potom, když ho budu muset masírovat, tak si musím vlízt pod něj, zakoupnout si lyžáky do toho a vlastně takhle si ho budu tlačit proti tomu kopci. Když bych ho měl takhle, tak s tím v životě nic neudělám, že ho budu mít obrácené, taky ne. Vždycky u té první pomoci přemýšlejte o tom, co je nejvýhodnější. Já jsem přijel ke zlomenému berci mladého klučiny a teď jsem tam takový okruh lidí obrovský, to oblibou říkám instruktorům, tam jako kruh lidí, dětí, bez bundy. Říkám, co je? Rozhrnu děti a tam paní učitelka stála nad dítětem, který byl hlavou proti kopci. A pod nohama měli všichni ty bundy, takže to je teď ta noha mu tam plendala. Já říkám, co to je tohle? A paní učitelka hrdě říká, no, to jsem mu dal do protišokové polohy, aby měl nohy vejš než hlavu. Já říkám, to je výborný, a kdybyste ho jenom otočila hlavou dolů, tak tyhle všechny děti nemusely mít zápal plici. No, takže vždycky využít těch terénních možností, které se vám tam naskytají, k tomu, abyste dokázali toho člověka si dobře ustabilizovat a nějakým způsobem na něm pracovat. Pochopitelně, že letos jsme resuscitovali pecku na Medvědině, já nevím, jestli to víte, tam se zabil kluk pod cestou vlastně do půly pasu sníh, prostě něco tak jsme se ho nějak tak naštelovali a masírovali, že snažili jsme se to i udusat pod ním a to. Tu resuscitaci jsme prováděli výborně, akorát když jsem mu dával tadyhle tu pomůcku, kterou používáme v takovýchhle případech, nebo v případech, že ty lidi jdou někam přes hlavu, tak používáme tohleto, se říká krční límec.
takhle ze zadu to pod toho člověka podsunete, napácháte mu to na krk. On si tím pádem má ten krk stabilizovaný, relativně fixovaný a vy s tím můžete trošku pracovat. Tak až teprve, když jsme mu dávali tohle, tak jsme s tím kolegou ze záchranky koukali a říkali jsme, že ten to má, ten bohezek měl úplně stranou. A příčinou toho bylo, že jak měl hromu a to, tak mu to si přetrh vlastně krční váteř, takže, ale přitom jsme ho nahodili, protože srdíčko má svoje autonomní centra, které rozdávají ty impulzy k tomu, aby srdce fungovalo. To dejchání bylo takový slabší, bylo to špatný, asi tam byl už nějaký otok nebo něco, ale rozchodili jsme ho v podstatě, vraceli jsme ho, předávali jsme ho záchrance jako, jak se říká, hrozně ošklivě živý preparát. Mozek jakoby nefunkční, ale všechny ostatní orgány soustavy relativně fungují. Takže, a bylo to hlavně ve těžkém terénu a musíte si najít nějakou cestu, jak s tím člověkem pracovat. Pro vás je důležité tohleto vyšetření, o kterém jsem hovořil, a teďka to, jakým způsobem budete provádět tu resuscitaci. Můžu se ještě zeptat, ať už z jakýkoliv důvodu, nejsem schopen zjistit srdce a nejsem schopen zjistit dýchání. Můžu napáchat? Ne, prostě masíruj. Prostě masíruj, for je v tom, že dneska dřív se říkalo, ježišmarja, jakmile byste masírovali do fungujícího srdce, tak mu ho zastavíte a takový, jsou to všechno bláboli. Je prostě prokázaný zcela jednoznačně, že ve chvíli, kdy nemůžete nic nahmatat a začnete masírovat, tak jediná škoda, kterou můžete napáchat, teda, že utlumíte žebra, to vám pak přijde na facku a tak se z toho probere. Ale v podstatě, když budete masírovat, tak tomu srdíčku, který je nějakým způsobem nemocný, postižený, že kdyby nebylo, tak byste ten puls asi nahmatali, tak mu pomáháte. Je to výpomoc. Dokonce se opravdu říká to, že masírovat, a i jsem to zažil, masíruje se v podstatě už jakoby do živého pacienta, když je bezvědomý, tak to srdce nějak šlo a my jsme mu pořád jakoby tou masáží pomáhali, ono se energeticky trošku dobíjí a pak je i předpoklad, že po podání nějakých léků a po tom léčení, že ta rekonvalescence bude daleko jednodušší a bude to pro toho pacienta dobrý. Tak, jednoduchá varianta. Opravdu platí to, že když chci začít masáž srdce, tak ruce svoje umístil mezi prsní bradavky. Jo? Takže v podstatě najdete si hrudní kost, tu všichni poznáte, do prostředka, do osy mezi prsní bradavky, takhle přiložíte do ruce. Slovíčka, ne, když leží na zádech, tak jsou na bok. Jo. Fakt to funguje. Kdo to řekne? Ne, funguje to prostě. V některých případech jako zvýšený gravitace, tak tohle funguje prostě. Nebude masírovat žaludek. Ne, nebudeš masírovat žaludek. Tak, víš, jak se pozná ženy podle toho, co má na prsou? Ve 20 cucfleky od milenců, ve 30 zlato od manžela, ve 40 gumů od tepla. Tak. Mezi bradavky, jednu ruku nebo dvě ruce přes sebe, pacient na pevný podložce a provádí masáž 4 až 5 cm zhruba v tomhle rytmu. Vychází to cirka 2 stlačení za vteřinu. Provádím tu masáž dokavať není ten pacient při vědomí. Pochopitelně tou jednou rukou je to náročné, můžete si ty ruce vystřídat, kolikrát zjistíte, že jsem to i v rámci resuscitace, ať už u horský nebo na záchrance, i když bylo potřeba kolem toho pacienta pracovat, tak i u dospělého chlapa se to dá chvíli vydržet, jakoby stlačovat jednou rukou a druhou rukou si připravovat nějaké další věci, protože to potřebujete. Když už tu masáž srdce takhle zahájíte, tak nikdy přerušujte až jedině v případě, že očekáváte od lékaře, nebo až vám ten lékař řekne. Jo? Tak u toho dítěte, u toho kojence opravdu provádí to stlačení. Ještě jsem neřekl jednu důležitou věc, říkal jsem vyčistit dutinu ústní. Víte, jak se vyčistí nejlíp dutina ústní u dětí malých? To dítě vlastně, tohle je hrozně velký dítě, ale vy si to dítě vlastně takhle chytíte prstíkama, takhle si ho přetočíte ty ruce a budete mu poklepávat mezi lopatky. To je takový to, že dojde vlastně k uvolnění a ten předmět z toho dítěte, které je někde v tom krku, jako v těch horních partích, většinou vypadne. Tak, teďka ještě se vrátím k jedné věci. Když vám ten pacient nedejchá, vy jste mu vyčistili dutinu ústní a byli jste trošku bulhaři a nacpali mu tam ten sníh do zádu nebo něco, tak je to špatně, ale ono se může stát,
že on pozitivně vdechnul nějaký předmět a má ho někde v hloubi na cestě mezi ústama a těma plícema. Myslíte si, že to je konečný, že když vám začne modrat, že už nemůžete vůbec nic dělat? Omyl. Vy mu můžete zachránit život. A to sice tak, že vy v podstatě musíte mít ty nervy, že vám upadne úplně do bezvědomí člověk. Tím, jak upadne do bezvědomí, tak se povolej nejenom svaly, ale povolej si i ty svalíky, které jsou na té trubce, která nám vede vlastně vzduch do plic. Tím pádem, jak dojde k tomu uvolnění, tak vy si pak zakloníte hlavu toho pacienta a prostě do něj musíte usilovně několikrát vdechnout. A funguje sice ten princip, že vy ten předmět začnete posouvat jakoby do plic. Ale for je v tom, že když se podíváte na anatomický model, tak jedna plíce odstupuje vyloženě do pravého úhlu a druhá odstupuje tak jako lehce šikmo. To znamená, že vy ten předmět cpete do té, která odstupuje jenom lehce šikmo. A jakmile nacpete za tu rozbojku, tak ta plíce, která odstupuje kolmo, tak najednou začne fungovat a ten pacient nám klidně na tu jednu plíci přežije a je všechno v pořádku. Ve chvíli, kdy vy byste se při tom modrání na to vyprdli, tak by umřel, když to takhle krásně doveze, nebo přijde lékař a vy se mu zachránili život a jste za hrdiny. Takže o tomhle tom je potřeba nevzat to, prostě i když ten předmět nějaký nejde, je hodně hluboko, tak prostě do něj dejchat a tím způsobem, tím pádem ho nacpete. Když by se z toho důvodu, kromě těch rukavic, o kterých jsem hovořil, tak není úplně špatný mít v baťohu ještě tadyhle tu pomůcku. Je to takováhle jednoduchá, asi 2,50 Kč stojí rouška na dýchání do úst, hlavně říkám při resuscitaci jako takový ne, ale spíš při těchto případech, že by někdo vdechnul ten předmět a to, tak je to docela šikovný. Oni se dělají různý útoky, nebo se pak dělají takovýhle ty nesmyslný, kdy to tady má, tomu to dáte na pusu, pak do toho vrazíte prst a ten ocásek mu takhle do té pusy nacpete, jo. A přesto se do toho pacienta dejchá. Jo? Takže takovýhle roušky se taky prodávají. Když to budete mít na tom kopci u sebe nějaký kapse nebo nějaký ledvince nebo daný v baťou s rukavicema a nějakým odvazem, není to nic špatného. Já si myslím, že každý, kdo se pohybuje s profesionálem po kopci, by měl mít u sebe lékárnu. Můj osobní pocit a přesvědčení. Máte s sebou baťo, nebo máte s sebou hromadu vysílaček, je to největší koupit si takovouhle ledvinku nebo nějakou kapsičku, která dneska se prodávají ty malé lékárny, kterou budete mít na tom pásku na vysílačky přidělanou a prostě v první fázi jste schopni něco s tím udělat a hlavně zasáhnout a chránit sami sebe. Tak, co s tím pacientem, který jsme rozdechali a tak dále, co s ním můžeme udělat? Pokud tam nebylo vyloženě, pokud ta zástava, protože pochopitelně to, že nám někdo někde upadnul a je v bezvědomí, nedejchá, nejde mu srdíčko, nemusí mít jako příčinu prioritně pouze nějaký úraz. Můžou to být i interní stavy, ať už to může být, já nevím, zástava oběhu z důvodu nějaký srdečního kolapsu nebo spousta dalších věcí. Jestliže se nám podaří toho pacienta nějakým způsobem zachránit, tak byste ho měli dát do takzvané protišokové polohy, to znamená mírně zvednutý ty dolní končetiny, aby tomu oběhu se ulevilo a vlastně, aby to tam mohlo dobře probíhat, protože šok jako takový je, který silně ohrožuje život, ale na to bohužel dneska jsme probrali celý šok, jeho následky nemáme jaksi prostor časový. Pro vás důležitý je tomu člověku poskytnout teplo, dát mu nohy na zem, chovat se kolem něj klidně a pokud možno volat tu záchranku nebo když už máte zavoláno, tak vyčkat pro jejich příjezdu a pomoci nějakým způsobem ho transportovat. Nikdy žádnému člověku, který je po úrazu nebo po něčem takovým, nedávejte pití, prosím vás. A nedávejte mu žádný léky. Protože má to jenom jeden vliv, když po jakýmkoliv úrazu nebo takovýhle srdeční atlace ten člověk upadá do toho šokového stavu. Šokový stav má za následek, protože je to porucha oběhu, má za následek jednu věc. Tělo se snaží zabývat pouze plícema, srdcem, játrama, ledvinama a mozkem. Jak vidíte, ani jeden z těch orgánů nemá nic společného se žaludkem. Protože vy cokoliv dáte do žaludku, tak v tom žaludku zůstane, protože ten cévní oběh se s tím žaludkem nezabývá. To znamená, že tam proudí minimální množství krve a
jak se dostanou věci do oběhu. No takže se třeba i za žaludku do té krve. Tím, že tam ta krev není, to oběh tam není, tak z toho žaludku se vám tam nic nedostane, takže mu tam jenom naléjete vodu, v tom plavete na aspirin nebo ten ibalgin. A když přijde lékař a odvezou ho na sál, tak první, co je, že mu budou muset ještě vypumpovat žaludek nebo počkat, až se ta voda třeba nějakým způsobem, a je to komplikace. Je žádný pití oblažit krvi a to je vlastně všechno, co pro toho člověka můžete v fázi dělat. Vy stejná vás se vrátíte nebo jo? Jestli máš ještě něco dál, protože nám to potom nedejte. Ne, oni se rozvíjí ten další, takže oni tak jestli chcete pokračovat po vývoji, tak bychom si řekli něco k tomu šoku, a kdybyste si pobrali ty interní příčiny, jestli vás to zajímá. Tak si, aby si na to šáhli, třeba v hodiny. Můžeme jít dobře si na to i šáhnout, takže běžte se najíst a pak se tady zase sejdeme.